Čím jsi chtěla být jako malá? Malířkou, čímkoliv, co je vlastně jako umělecký, cokoliv, jaký umělecký zaměření, cokoliv takového. Co považuješ za svůj největší úspěch? Uh, mojeho manžela, rodinu, psa a pak vlastně to, co dělám. Kdo je tvým módním vzorem? Uh, určitě Alexander McQueen a Sofia Webster. Kde bereš inspiraci? Všude možně, hlavně tam, kde bych ji správně neměla brát. Co máš na své práci nejraději? Uh, že u toho můžu sledovat Netflix a pít čaj. V jakém outfitu se cítíš nejlépe? Cokoliv, co je černý a volný. Co pro tebe jednou větou znamená móda? Jednou větou? Uh, zábava, sny a... To už není jedna věta. <laughs> zábava. S kým bys jednou chtěla zajít na večeři? Uh, se svým manželem v klidu, to by bylo skvělé. Mít na to ten čas. Co bychom u tebe v šatníku nikdy nenašli? Uh, pestrý barvy, bohužel. Ale v kolekci máme, ale u mě rozhodně Jaké špatné vlastnosti by se na sobě ráda zbavila? Uh, spíš bych to třeba obrátit, tu otázku, který bych jako ráda získala nějaký dobrý, než toho bych se chtěla zbavit, ale je jich spousta, a každý jich má spoustu. Uh, čeho si na lidech vážíš nejvíce? Uh, když projevují své pocity jako opravdově a je se být trapný a nebojí se prostě říct, co se ať už je to špatně nebo dobře. Věříš v lásku na první pohled? Uh, rozhodně, protože tom mi to překvapilo, že to tak funguje u mě. Takže jo. Jaký je tvůj oblíbený film? Film. Těch je hrozná spousta. Já jsem já miluji jakýkoliv netflixy filmy, uh, všechny tyhle. Film. Harry Potter. Jakýkoliv, jako jakýkoliv Harry Potter. <laughs> a když máš sen a jasný cíl, deš přes mrtvoli. A spíš jsem jako hodně motivovaný, hodně nadšený člověk, ale nikdy bych nikomu neoblížila. Je to pro mě spíš jako, že udělám cokoliv, ale nešla bych přesmrtvole. To ne. A na co by se ty zeptala mě? A je to těžký. <laughs> ne, zatím to zvládám. <laughs> Díky.